Jeho staromládenecký život. Máme problém s dětma. Nemáme nikoho, kdo by je hlídal. Sa vďaka trom nespratným deťom. Jak ty můžeš být příbuzný? Cože ne? Tu nemám. Jak to? To je na dlouho. Děti? Nemám. Jak to? To by bylo ještě delší. Zmení na nepoznanie. Strýko Buck. V útorok o 20:25 na Pluske.